No, tej co? Plavem, plavem. Takže pusu, ale. No, pust to, ten jde mě nebo utek. Paráda, hele. Nikolko, za mnou poplav. Za mnou. Rušičkama, tak, šikula. No ty jsi šikulka. Já musím zavřít pusu. Divně teče. Ne. Tak co, lehátko? To by se všechno rozpálilo. No, hele, jak krásně. Už